Kde tě najdu? To je mango s těma předníma mravencovýma předlama. Já jsem tady mravá, jak je pavouk. A máme tady nechat lidi probíhám. Ne, tady se to bude předělat zase na nějakou mešitu. To už bude sedmá. Jenom baterku, prosím, já jsem potřebuji posítit. Jenom to by se hlavila, pojďme. Jej, Mango!